Dneska si dáme něco trošku netradičního. Asi jste si všimli, pokud sledujete knižní banket třeba na blogu už nějakou dobu, mám ráda audioknihy. Dneska vám teda přinesu audioknižní news, protože se blíží jedna poměrně významná událost, a to vyhlašování audioknihy roku. Minulý týden skončilo první kolo hlasování. Při té příležitosti se objevila zpráva, jak je to teda s těmi audioknihami na našem trhu. Tak se na to pojďme podívat. Prodej audioknih se meziročně zvyšuje. A to o 14%. V loňském roce si lidé koupili na 300 000 fyzických nosičů audioknih. 300 000 CDček s audioknihami. CDčka pořád tvoří 62% trhu, pouze zbývajících 38% jsou takzvané digitální distribuce. To znamená, že si stáhnete aplikaci nebo přímo od prodejce si koupíte audioknihu v MP3. Nejoblíbenější jsou běžná beletrie, detektivky a audioknihy pro děti. Mezi nimi na prvním místě se dlouhodobě drží 4 dohody načtené Jaroslavem Duškem. Další místa obsadily knihy o Elonu Muskovi, která je načtená Filipem Švarcem, a Lovec králíků, kterého čte Pavel Rýmský. Souborné dílo všech her Jary Cimrmana, které v loňském roce bylo na druhém místě, kleslo na místo 4. Minulý týden tedy bylo uzavřeno první kolo hlasování o audioknihu roku. Já už vím, kdo postoupil do, řekněme, finále, ale nesmím vám to zatím říct. V loňském roce tuto anketu vyhrál Lukáš Hlavica, respektive jeho načtená kniha Spalovač mrtvol od Ladislava Fuchse. I letos má tento oblíbený vypravěč audioknih své žilízko v ohni, a to díky audioknize Vražda v Orient Expressu. Co myslíte, umístí se podobně dobře jako loni se Spalovačem mrtvol? Výsledky ankety Audiokniha roku by letos měly být vyhlášeny dříve než na veletrhu Svět knihy. Sledujte je spolu s námi a já vám potom ta finálová díla představím, abyste věděli, že i audioknihy jsou zajímavé čtení a že je i na našem malém rybníčku stále z čeho vybírat. Tak ahoj příště!